dneska otvíráme nové kluziště, které pořídila městská část ve spolupráci s městem a Jihomoravským krajem, s tím, že salesiánské středisko se zavázalo k jeho provozování. Provozovat kluziště bude po 7 let a nese na sebe veškerou tíži úpravy, údržby a provozu. Před 2 lety za námi poprvé přišel ředitel salesiánského střediska, že by rád v Líšni zařídil kluziště. Nakonec jsme se dohodli, že uděláme kluziště provizorní, aby jsme si vyzkoušeli, jaký bude zájem. Během 2 měsíců navštívilo toto zařízení 14 000 lidí a to nás utvrdilo v tom, že zájem zde je. Primárně určeno je pro obyvatele městské části Líšeň. Tak to i radnice chtěla, tak to chce i Salesko. Kdokoliv další přijede, tak je samozřejmě vítán. Provozní doba 7 dní v týdnu. Večer máme 2x týdně večerní bruslení. Nejlépe se podívat na webové stránky, kde je rozvrh hodin. O víkendech otevíráme taky místnost, aby se mohli lidé ohřát, protože předpokládáme větší účast rodin s dětmi, aby měli taky teplou místnost. Základní vstupné je 70 Kč dospělí, 50 Kč dítě. Rodinné vstupné, 3 členové rodiny a víc klidně, tak je 150 Kč. Je to super, jsou tady poprvé tak se mě to líbí. No, je to paráda, ale užíváme si to. Chtěla bych sem chodit 2x týdně, protože vlastně to mám kousek. Já to mám vlastně taky kousek domů a myslím, že bych tady chtěl chodit určitě víckrát. Měl by si sebou přinést brusle, děti do 15 let ochranné pomůcky jako přilba, chrániče na lokty, stejně jako u inline, když jdou bruslit. Jsme schopni tady půjčit brusle. Aktuální provozní dobu nebo aktuální reakci na nepřízeň počasí nebo přízeň počasí, nejlépe se podívat na naše stránky www.salesko.cz. V pondělí, ve středu a ve čtvrtek jsou možné večerní pronájmy. A protože bruslení končí o 7:30, tak od 8 do 9 a od 9 do 10 2hodinové bloky na pronájem a taky v neděli dopoledne je možné si hřiště pronajmout. Celkové náklady na pořízení kluziště byly 6 milionů a na technologické zařízení, konkrétně traktora Rolbu, byla částka 1,5 milionu. Město Brno přispělo částkou necelých 2 miliony, stejnou částkou přispěl i kraj, a Líšeň doplatila zbytek, to znamená zhruba 3,5 milionů. Vlastníkem kluziště a veškerého zařízení zůstává městská část, ale k provozu se smluvně zavázalo salesiánské středisko po dobu 7 let.